to mám jako pro tebe udělat, jako jo, Marťo. Dobrá. Písnička s tím bláznem si nic nezačínají. Jo, teď jsem to přetočil, nevadí, dobrý, pohoda. Please, teď je ráno, čajník píská. Jako moc krát předtím. Jenže ne. Jak někdo říká. Abych tě míň než mám měl rád. S tím nic nezačínej. Do svých snů. A ty to pak dáš někam, vole, vystavíš, vole, já budu ničí, vole. Na Facebooku to bude. Teďka to tam